Po úspěchu s roguelike Curse of the Dead Gods přišlo francouzské studio Pastech Games s dalším originálním konceptem v žánru. Ve svém nejnovějším projektu Raven's Watch nás vezme do země jménem Reverie, sužované noční můrou, které se postaví několik postav z říše pohádek a mýtů. Izometrický roguelike Raven's Watch může při bližším prozkoumání evokovat hry jako Diablo nebo Hades a svou temnou atmosférou zase připomíná skvělý Darkest Dungeon. Rukopis studia ale poznáte na první dobrou, hlavně díky skvělé vizuální stylizaci a neotřelému zasazení. Příběh je tu stejně jako v předchozí hře hodně v pozadí a nedozvíme se o něm nic bližšího. Zemi Reverie prostě ohrožuje zlo v podobě noční můry, kterou je třeba porazit a basta. Žádné serepetičky kolem a i když to někomu nemusí stačit, osobně více nepotřebuji, jelikož Raven's Watch exceluje na jiném poli. Hratelnost je neuvěřitelně zábavná a návyková a přestože zatím hra nabízí omezené množství obsahu, v předběžném přístupu se zatím setkáme jen s prvním aktem hry Dark Hills a jedním bossem uzavírajícím kapitolu, znovu hratelnost tento nedostatek dokáže vyvážit. Raven's Watch je vystavený na likvidaci nepřátel v časovém limitu, který hraje vedle výběru postavy nejdůležitější roli. V průběhu zhruba 24 minut se dočkáme několika střídání dnu a noci, které nejenže mění některé schopnosti postav, ale stejná situace nastává i u protivníků. Po uplynutí časového limitu jsou hrdinové přeneseni přímo k hlavnímu protivníkovi, ať už byli kdekoliv a dělali cokoliv. To ve výsledku znamená, že čas je v mnoha případech tím největším nepřítelem a žádné velké flákání nebo kochání se okolím nepřichází v úvahu. I přes několik desítek hodin strávených zkoušením různých přístupů a kombinací, nespomínám si, že by se mi podařilo při jednom průchodu odkrýt celou mapu a vytěžit všechna možná vylepšení. Na mapě najdete vedle bodů zájmu, jako jsou truhly s vylepšeními či léčivé a život navyšující studny i teleportační portály, kterými se můžete po odkrytých částech mapy rychle přesouvat. Výhled zase zajišťují havraní sochy, které po aktivaci odhalí neprozkoumané části mapy. Na téma každý bod zájmu jsou ikonu, což usnadní rozhodování, kam se vydat dřív, než vám noční můra dýchne na rameno. Kromě výborně navržené náhodně generované mapy a zajímavých protivníků jsou ale na Raven's Watch nejpoutavější právě hrdinové, z níž každý má jiný balíček schopností a zaměření. Někteří poslouží jako tanci na blízko, například Beowulf se svým dráčkem nebo červená karkulka nakažená likantropií, která se každou noc změní v krvelačného přerostlého vlka. Vlastně tak získáte dvě postavy v jedné, kdy ve dne v lidské podobě těží z rychlosti a výbušných pastí a v noci se už coby vlk může směle vrhnout do houfu nepřátel a kosit je drápy a kousanci. Postavy na dálku zase zastupuje ledová královna, využívající sílu mrazu na smrtící kombinace kouzelných útoků. Přestože jsem právě v tuhle postavu vkládal zpočátku největší naděje a hrál za ní opakovaně, nakonec se mi zdála nejméně efektivní. Z úvodní čtveřice hrdinů mě nejvíce zaujal krysař s flétnou a houfem chlupatých pomocníčků. Mezitímco vy hrajete nepřátelům nelibé tóny z povzdálí, krysáky můžete směřovat přímo do největšího chumlu nepřátel. Po několika vylepšeních z nich lze vytvořit slušný houf vybuchujících malých příšer. Nejpříjemnější překvapení mě ale čekalo až po samotném poražení bose, kdy se zpřístupní další dvě postavy, Aladin a Meluzína. Aladin a jeho džin jsou takovou obdobou nadílky pod vánočním stromkem a moje nakonec vůbec nejoblíbenější postava. Meluzína je nejvíce statická postava a hrát za ní solo chce trochu cviků a štěstí. Za to má ale spoustu zajímavých schopností, které může používat na opravdu velkou vzdálenost, včetně sběru léčivých orbů nebo krystalů. Krystaly budete sbírat při každém průchodu na nákup vylepšení nebo posílení nejrůznějších atributů hrdinu. Každý z nich má k dispozici několik kouzel nebo schopností a na pátém levelu se odemkne ještě ultimátní schopnost s poměrně dost dlouhým cooldownem. Po každém průchodu, ať už úspěšném nebo ne, za každou jednotlivou postavu se jí navíc zvýší level a s ním se odemknou i další typy vylepšení, která na ní můžete získat. Později by měly ještě v předběžném přístupu přibývat další, a to včetně nové ultimátky.
Jednou z největších předností hry je možnost zahrát si v koopu až se třemi dalšími hráči a používat nejrůznější kombinace postav. Vzhledem k tomu, že v předběžném přístupu vyšel Raven's Watch pouze na PC, se zatím budeme muset spokojit s jednou platformou. Na Steamu se ale už teď můžete podívat na plánované přidávání obsahu, které má předcházet plnému vydání hry, plánovanému zhruba za rok. A to i kromě PC na PS5 a Xboxu Series XS. Přestože jsem v Raven's Watch utopil už něco kolem 30 hodin a pořád se rád vracím zkoušet štěstí s různými postavami a přístupy, pro někoho může být cena kolem 18 euro přeci jen trochu přehnaná za jeden akt a 6 postav vzhledem k době, kterou reálně potřebujete na dohrání. Pocitu stereotypu ale výborně zabraňuje náhodně generovaná mapa a losování schopností, které můžete získat, takže je každá hra jiná než ta předchozí. Obrovskou devízou je i vizuální zpracování, které skvěle ladí se zasazením do temné fantazy a s krásně vytvořenými postavami i nepřáteli. Pokud máte rádi roguelike žánr nebo prostě jen originálně pojaté hry a nevadí vám počkat si na další obsah, který chtějí vývojáři v předběžném přístupu přidávat, určitě se do Raven's Watch puste. Získáte svěží a nápadité dobrodružství, které se ani po několikerém průchodu neomrzí. Pokud se vám naše video líbilo, budeme rádi za váš like a jestli nechcete přijít o další podobná videa, odebírejte náš kanál.